Nazdar, že je Patragon, vítám vás u 10. dílu z Pána prstenu Bitva o Středozem a já vás opět vítám dalšího pokračování a my jsme se v minulém díle konečně setkali s olifantama, nebo olifanti, a to jsou ty váleční sloni, takový dejme tomu, nebo obří sloni, kde je takovej plešatej týpek, který vodí toho slona a na zádech má i pár bojovníků, ale to už jsou ty vylepšený, my jsme zatím měli takový ty, no, to je jedno. Pokud jste neviděli minulý díl, tak se rozhodně podívejte, taky jsme si tam konečně vyzkoušeli i Faramira, jak to za něj půjde. A krom toho začátku, kde jsme šli na špatnou stranu a celý vlastně, já nevím jak to říct, celý jejich to stanoviště se najednou vypluli prostě jak žraloci na nás, tak my jsme se museli okamžitě stáhnout do lesa, naštěstí jsme to umlátili a pak už ta mise byla vcelku jednoduchá. Ale budu moc rád, když se podíváte na ten minulý díl a my máme před sebou další misi a hlavně si užíváme taky konečně Gondor. Takže my máme na výběr mezi dvouma mapama a my si tady dáme Andros a Command a Power, jo, to by šlo. Takže jdeme na první misi. Možná budeme muset bojovat obě dvě, ale těžko říct, už to nepamatuju. Caer Andros was a key strategic foothold for the people of Gondor. Caer Andros. From this island fortress, they guarded the fords of the great river. Mě mohlo napadnout, že jo, no. Drive the scum. Tady máme ty bojovníky, výborně. Be calm. Tak, přátelé. My si to s nima jdeme brutálně, ale brutálně rozdat. Beru si vás, samou jedničku, Faramir je ready a my okamžitě jdeme na ně, nebudeme vyčkávat. I když samozřejmě nevím, jaká je pro vás ta představa, jak bych měl hrát, jestli si to fakt jako užívat, jako hrát hodinový díly, anebo vám ukázat, že to jde i takhle jednoduše. Ale na jednu stranu je to jako strašná škoda, ale zase nechci je nechat, aby byly moc dobrý. Takže potom bych tu misi nemusel ani dát a musel bych to dávat na několik dílů. Ty krásu, kolik toho na mě posíláte, borci. Ty my se budeme asi muset stáhnout domů. Střílíme. Dobrý záhul mi dávaj. Já potřebuji okamžitě bojovníky. Tohle to nechci. Já chci tohleto. A teoreticky můžeme i tohleto a určitě chceme tohleto a určitě chceme farmu. Ty kráso, stáhni se. Mě umřelo úplně všechno. Mě úplně všechno zemřelo. Faramire, musíme ustoupit. Musíme okamžitě ustoupit. A tohleto jsem strašně podcenil. Za to ta věžka vůbec nic nedělá. My tady málem natrhli sandál, ale konečně to bude zase jako víc zajímavý. Ústup. Tam musíme si chvilku počkat. Teď budeme pracovat na věžkách. Tak teď jsem se zapotil. Potřeba bych toto, fontánku možná, ne? No tak tohle bude ještě jako sranda. Úplně jsem si myslel, že to bude trošku jinačí, ale dobře. A co my tady můžeme? Co je tohleto?
Můžeme si vzít ty enty. Vylezte nahoru. Tohle to chvilku potrvá, dáme si další farmu a pojedeme asi čistit ty střelce, to by mělo... Střílej, střílej, střílej. Tak, zalezte zpátky. Běžte se healnout. Možná bychom mohli udělat nějaký bojovníky. Máme když tak jízdu, takže to by mělo být v klidu. Potřebujeme hlavně střelce, ale asi budeme dělat spíš ty rangers. Kráso. Nahoru, okamžitě nahoru. Jinak nám to tady rozseká, je pak tam nalítne 200 milionů skřetů a to bude problém. Poprosím zničit. Faramire, pojď nahoru, půjdeš se trošku expit. Tak, cajk. Tak koukám, že připosraný, docela brutálně vy nemáte být připosraný, vy máte střílej. Ne, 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 zůstaň tady, zůstaň tady. Střílej. Nahoru pojď, pojď nahoru, pojď, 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 neboj se toho, neboj se toho. Okamžitě střílej. A úplně jsem nechtěl, aby si vylez ven, ale budiš. Dobrý, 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 upravíme, upravíme, upravíme. Stále nemůžu, ale už můžu tady ty týpky, tak to jednoznačně. Jdeme ven, jdeme ven. Nádhera, nádhera. Střílíme, jedeme na to. Jdeme. Musíme se trošku posunout. Žádný stání na místě, jdeme do nich. Začátek jsem asi trošku... Jdeme. Okamžitě jdeme dál, potřebujeme to tady trošku zkouknout. A tady nejste. Okej. Okay. 2000. To je dost. Ale oni vůbec nezabírají ty místa, to je divný. A tady jsou nějaký loďky, dobře. Co máme dělat vůbec, ty? Já to vůbec nečtu. Jo, kempy, jasně, zničit kempy. Tak, tohle si beru. Tak, proč ještě máme chvilku. Kráso, kráso. Tak rozhodně věšky a my pojedeme hodně do těch farem, protože budeme potřebovat jako hodně dělat jednotky. Okamžitě do nich. Hele, tady vám prošli, ne? Nevidíš, nebo? Si děláš srandu. Jo, dávaj mi. Jsou silní, ale to je dobře. Tak šup.
A jízdu možná taky udělám, ale farmy. Jednoznačně farmy. Další. Další. A vy pojďte dopředu. Zneškodnit. Co vy tady? A potřebujeme tohleto udělat. Všechny upgradey, prostě všechno, co půjde. Rank 2. To zatím úplně moc nevychází, podle představ. Střílej ale, co je? Tohle ne. Dobře, tohle úplně ne. Vy pojďte sem. Ty krásu, tohle bude dobrá mise. Nič to. Vy zapte. Tohle beru. Teď otázka, jestli tady něco je, ale... Ale my musíme jí bránit. Pryč. Potřeboval bych vás. Kurník, proč to nejde? Proč to nejde? Proši, co je? Koně, dej mi koně. Jedem. Dobrý. Sejmeme další, ale vezmu si tady tu partu a jedeme sem dozadu. Dobrý. Pohoda, klídek, tabáček. Dobrý den. Zničili jste něco? Tady se nám to povedlo, ale oni budou ještě ze zhora, že jo? Takže vy jste zmizeli. Já jim to úplně jako zničit nechci. Oni koukám, že jsou ještě z druhé strany. Pojďte. Defenders of the White Tree. Stand ready, archers. Watch for the enemy. Tak, jdeme sem. Tak, doufám, že nevyhrajeme. Já úplně nechci vyhrát, takže já stay safenu. A když tak si to dáme sem. Dobrý, to by mělo být, super. Ničíme. Nazdar. Tak, naštěstí jsme asi nevyhráli, takže ještě tady toho mají víc. Tak, super. Takže máme další, určitě farmy. Zničit, jednoznačně zničit. Tak, zapte to. A dáme farmu. Tak, rangery můžeme, výborně. Tohle teď nepotřebuju. Tady bych potřeboval ještě ty ranky, kůrník.
Tak tohle taky zabereme. Tady to máme uchráněný, což je dobře. Víc bojovníků pěchotních dělat nebudeme. Já bych rád teď udělal tyhle. Tak, vylepšíme. Teď máme farem tolik, že to musíme zvládnout. To jako... Faramire, ještě nejseš trošku vytuněný, ale to snad zvládnem. Beru. Tak, pojď. Faramire zabere tady ten kousek. Ještě možná tady nahoře by něco mohlo být, ale už si myslím, že asi úplně ne. Možná nějaká jeskynka, ne. Dobrý, ale tady ten břeh máme celý. Já budu chtít určitě něco pro bojovníky a zase tohle máme 290. Škoda, že tady nejde větší počet. Tak vylepšení se nám dělá, to je super. I see you. Ještě 600, podívejte se, jak nám to ten inkam jede. Tak, co můžeme dát tady? Asi farmy. Tak. Viděl bych to asi pod jedničku a jdeme. Tady to jsme si kompletně zabrali, farmy nám jedou, třetí úroveň. Skvěle. Jdeme do dalších. Ohnivý máte. Jo. Ohnivý, sypem. Tak, jdeme kupředu. Když tak máme jízdu, kdyby náhodou, přemýšlím, že bych ji tady vyvolal. Ať mi to tam projedou. Tak, tady máme další. Vůbec nezabíraj ty kempy, to je divný. Jsi si jako brutálně věřili. Tak, my běžíme dál, tohle je nádhera, jako ty loďky. A tady další. No, abych mohl udělat tohle. Tak. Tak, ze strategického hlediska jsem věžku. Zpátky. Dělej, tady mě sekaj. Ty bohle, oni mi to zaberou, to místo, to není možný. Střílíme. Nádhera. Opravujem. Tak, jdeme do nich. Tak, co pak tady my chceme? My to musíme nejdřív opravit, chápu. Potřebuju. Tohle se mi teď nedělá, což je škoda. Tak, střílíme, vraždíme. Tak, obsadili jsme krásně. Co je s váma? Všechny vás chci dát do jedničky. Jo, my máme už je tu pěchotu perfektní, to je dobře. Tak, pojď sem. Tohle to je blbý, ale ta věžka by to měla zvládnout. Jdeme.
Je čas. Tak, bojujem. Další bojovníky nemůžeme. OK. Tady koukám, že jdou z druhé strany, pojďte sem. Sejmi to obra. Jo, pohodě. To bylo super, já jsem se za to tak sakra těšil. To je taková, taková paráda, ta hra. To normálně není přirozený, jak mě to baví. Tak, zabijíme, zabijíme, vy běžte zabíjet. Kam ty lezeš? A pěchota úžasná taky, super. Jo, podívejte se, kolik máme. Kolik máme toho zlata. Vražníme, vražníme. Ty anti jsou dobrý, jsem rád, že jsem je použil. Nebo že jsem si je vzal spíš. Nádhera. Je by konec? Padá to, že ještě něco mají. Tak, zabereme. Tady podle mě nic nebude, tady nahoře. Jdeme. Zatím tady na ten kopec. Jo, zatím na ten kopec. Já to tady dám trošku do latě. A já se těším na Minas Tirith, dostal jsem menší radu. Jak to zkusit vyhrát. A je možný, že to vyzkoušíme. Tak, zničíme tady Lambry. Tak, já si to odhlas, jestli vám to nevadí, tak já si to zaberu, jo. My potřebujeme taky kácet ty stromy, když tady máme farmu, ale na tajňáka vám pomůžeme. Takže by ještě tady nahoře něco měli, podle mě mají, jo. Jo, jo, já chci ale sem nejdřív nahoru se podívat. Tady podle mě nic nebude, tady by mohla jít jich nějaká brutální army. Bych koukal zase jak pelikános. Dobrý, tady nic není, ale je to obří teda. Takže jdeme sem, jdeme trošku povraždit a koukám, že ještě tady máme nějaký bojovníky. Máme všechno vylepšený. Co třeba jsem neřešil, když jsem byl ještě mládě, ještě takový malý, spíš větší než šika, tak jsem třeba nevěděl, že když dohrajete misi a máte nějaký počet vojáků, že se vám hned přesunou do té další mise. Několikrát byl třeba jenom, já nevím, jedna pěchota a hlavní postava, a pak jsem prostě čuměl, jak je to těžký, možná i díky tomu jsem měl ty mise tak těžký. A přitom se to dalo zahrávat takhle a je to jako docela, docela jednoduchý. Yes. Hope remains. 25 minut, já si myslím, že stačí jedna mise. Tady ta mise stojí za to, aby se na to člověk podíval. Tady máte skóre. Ten Faramir mi moc neleze, co se týká čísel nebo levelu, mi nejde moc nahoru, ale věřím, že se někde to zvrtne. Ale jako zvládá, zvládá. Tak co nás čeká příště? Lands of Middle Earth must be saved. Tady je jenom power. Resources, power, 3 power. My si vezmeme 3 powers. Úplně jako výslovnost, to bude u mě trošku složitější, ale
ale půjdeme nejspíš na plus 3 power. Ale to si necháme zase na příště. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil, že jste si ho užili společně se mnou. A těším se na další díl, jinak samozřejmě pokud se vám díl líbil, budu moc rád, když tam hodíte ten palec nahoru, případně odběr, a jestli nemáte ještě na Twitchi, tak taky odběr, moc mi pomůžete a pomůžete tady tomu kanálu. Mějte se hezky a ještě jednou díky moc a zase příště, ahoj.